Jihlavský klub Xanadu vás zve na italskou noc, kde se uskuteční velké finále o zájezd do slunné Itálie za 10 000 korun. Celé léto jsme losovali dovolenou u moře za 5 000 korun a ti, kteří nevyhráli, mají poslední šanci. Slosování všech čísel, které nebyly vylosovány, proběhne už tento pátek v klubu Xanadu. Přijď si užít poslední srpnový pátek, který se ponese ve stylu party u moře. Pizza, letní drinky, usměvaví barmani, profíci a showmeni v jedné osobě. DJ Sjarda, Tomáš a krásná DJka Eve a zájezd do Karole v hodnotě 10 000 korun. Celou akci zdokumentují fotografové Luky a Mrazík. Nezapomeň! Už v pátek 31. srpna. Italská noc. Jedině v klubu Xanadu. www.klubxanadu.cz